Existuje určitý druh lidí. Lidí, kteří se nebojí ptát. Kteří chtějí vědět, proč. To mě zajímá. Kdo jsou? Co jsou? A mohli by zajímat i ostatní? Lidí, kteří jdou dál. A na konci je nevyleká, že na ně čeká další otázka. Můžeme jim dát šanci, můžou inspirovat mladou generaci, stát se budoucností. Nic není ale zadarmo. Musí se dřít, jít za meze a ještě kousek dál. Můžeme je ocenit, můžeme se odpoutat od průměrnosti a posunout se dál. Spolu určují chod našich životů a urychlují růst. Geny, antivirotika, AI. Můžeme propojit vědu a biznis. Dokážeme ukázat pozitivní příběhy. Posouvají lidstvo dál. A když je nejhůř, v krizi najdou cestu. Můžeme jim pomoci stát se lídry? Můžeme jim pomoci na cestě nahoru? Neptají se, jestli se to smí, jestli se to sluší, jestli hledají odpovědi, které fungují. Jsem rád, že tu máme vědce, které můžeme ocenit za to, že jsou světoví. Existuje určitý druh lidí. Lidí, kteří myslí světově. Lidí, na které můžeme být hrdí. Vydejte se spolu s námi na cestu za excelencí. Vydejte se spolu s námi za odvahou měnit budoucnost.